Jinak Mariana je tady pozvaná na to z toho důvodu, že nás velmi oslovilo, jak propojují v podstatě odborníky a školy, že je vyloženě jako učitele a odborníky. Takže vlastně dva světy, které se propojují, když jste mi řekla úplně na začátku. A vypadá to, že bych se spustil prezentaci. Alebo rozvíjali sme aktivity mimo školy, ale vlastne sme dospeli k záveru, že dosiahnuť, že osloviť deti, ktoré nemajú inú možnosť podpory alebo motivácie zo strany rodičov, je najlepšie prostredníctvom školy, a kvôli tomu pracujeme so školami. Program, ktorý vám chcem odprezentovať v piatich minútach, sa volá Kreatívne partnerství. A veľmi stručne v dvoch vetách sa dá charakterizovať ako systém štrukturovanej spolupráce medzi umelcami alebo teda profesionálmi z rôznych tvorčích oblastí s učiteľmi na príprave a potom i na realizácii výuky priamo v triedách. S tým výsledkom, že deti si zažívajú výuku inak, učia sa efektívnym spôsobom, rozvíjajú svoje kľúčové kompetencie a do školy sa tešia. Predtým, než sa troška viac zahľadíme od toho, čo ten program Kreatívne partnerství je, tak som vám chcela som dať takú ako rýchlu úlohu. Ukážem vám tri fotografie a chcela som vás poprosiť, či vás na nich napadne niečo, čo vám treba spríde iné od toho, čo ste si zažili v škole v nich. Ide to. Nemôžem sa zhasnúť. To je pravda. Toto je druhá fotografia a toto je tretia fotografia. Napadá vás niečo? Aktivita. No. Já sedím v lavici. Přesně tak. Vy jste pomenovali velmi důležité věci, které jsou charakteristické pro program Kreativní partnerství. Zhrnu to do 5 minut, je skutečně náročné, protože já jsem vybrala to, co považujeme za úplně nejzásadnější. A je to velmi dobře charakterizované na těchto troch fotografiách, které jsou z reálných projektů, které proběhly na školách. První zásadní princip toho programu je princip partnerstva. Nielen partnerstvo medzi učiteľom a umelcom, ale i partnerstvo so žiakmi. Tu na ten trojuholník vlastne rovnocenných partnerov, ktorí vstupujú do toho programu a sami vytvárajú učenie, je pre nás zásadný a k tomuto sa snažíme celý ten proces toho projektu smerovať. A ak sa podarí dosiahnuť toto, tak už ten program vlastne dosiahol svoj cieľ a je udržateľný. A tá zmena, ktorá nastane vo výuke a v nahlížení učiteľa na to, jak sa dá vyučovať, je vlastne naplnená. Ďalší princíp, s ktorým pracujeme, tak to je práca s priestorom. My samozrejme umelcom vyvízime k tomu, aby nepracovali iba v triedách, ale snažíme sa prepájať i svet mimo školu. Využívať samozrejme maximálne potenciál školy, to znamená pracovať v triede, v rôznych proste ateliéroch, priestoroch, budove školy, mimo budovu školy, ale samozrejme nejak kreatívnejšie pracovať s tým priestorom, ktorý je mimo školy a ktorý je škola dostupný, taktiež ich prizývať do toho prostredia, z ktorého vychádza umelec, ktorý s triedou pracuje, to znamená do divadla, výtvarného ateliéru, a tak ďalej. Táto kreatívna práca s priestorom dokáže obrovské zmeny a dokáže tie deti rýchlejšie vtiahnuť do zamýšľania si nad tým aj práce inak. A posledný princíp, tak to je dbanie na to, aby deti mali možnosť svoju prácu prezentovať ďalej. A dôraz na práve na to, aby boli motivovaní a aby mali z učenia radosť. Práve tá možnosť odprezentovať sa
ostatním v škole, ale v širším okruhu školy přirozeně vedie k tomu, že děti jsou motivované, pociťují zodpovědnost za to, nejen co vytvárají, ale i za to, že se něco učí a v konečném důsledku to vedie i k tomu, že ich to učení baví, protože vidí v něm zmysel. Ktorý nepraví samozřejmě z toho, že to prezentují potom někomu ďalej, ale ten zásadný ten proces. Toto je zložitý slide, který tu nebudeme rozoberat. Ten slide v tom ľavom probu vymedzuje pedagogické prístup, které my se v rámci toho programu snažíme podporovat. Já mám opakovanou zkušenost s adapťákem, když děláme jako externí zdi pro nějakou školu, tak tam některé aktivity jsou vyloženě designované tak, aby tam byl záměr vtáhnout toho učitele mezi žáky, aby se dostával jako na jejich úroveň, aby s nima byl jako kámoš a jako partner. A někdy je hodně těžký s těma pedagogama komunikovat a vůbec je přimět k tomu, aby něco takového zkoušel. Jak to děláte vy? Ten projekt je postavený na bázi dobrovolnosti. My nemůžeme ani nechceme někoho nutit do spolupráce ani s umělcem. A prostě do toho programu se nebude někdo tím je otvorit, trošku nevymýšlet i tímto způsobem. Ale je to celoročná záležitost? Je to celoročná záležitost. Ten základní program je jednoročný, kdy jedno pololetí se plánuje výuka. Umělec s učitelem teda plánují, co a jak budu učit, jak budu učit matematiku, a tak prostřednictvím hudby. A v druhém pololetí to potom společně realizují na školách. Přímo v triedě, počas výuky, počas vlastně normálného školného dňa. Nejsou to žádné nad aktivity nad rámec základných výuky v škole. A vyučují tak celý polorok, alebo iba niektoré sa dní? Majú ustanovený nejaké časové rozmedzie, ktoré umelec vlastne má zaplatené, aby s tým učiteľom mohol pracovať. Takže sa to pohybuje u tohto základného programu okolo 40 hodín za to pololetí. Pardon, posledná. Většinou to realizujete na prvom nebo druhém stupni? Aj. Na druhém stupni je to akorát zložitější na koordinaci času, protože ta časová dotace je na daný predmet většinou těch 40 hodin třeba za ní nemá. Má tak nějak kolem 40. Takže je potřebné, to je zase ale pridaná hodnota, že ten učitel daného predmetu musí spolupracovat s jinými učiteli, třeba s výchou, čo nám ale nahrává, protože my právě bychom byli rádi, aby se aby tomto prepájání docházelo držně. Já jsem z toho pochopil, vy teda děláte to, že to vypíšete na půl roku jako předmět? Nebo je to jednorázová akce? Ne, je to minimálně ruční program. Aha. Kdy škola se přihlásí, já nevím, pan učitel, který učí matematiku, by si to chcel vyzkoušet, nebo má nějaký cíl, má nějakou konkrétní zakázku, nevím, viac si dajú výsledky z matematiky, on chce s tým niečo spraviť. No a my mu pomôžeme vyhľadať vhodného umelca a vybrať vôbec ten vhodný umelecký odbor, ktorý sa pre neho hodí. A potom nejaké metodicky vedieme celý ten proces, aby dosiahol zdárneho konca. Super. Takže učební jednotku vedú dva učitele? Nie. Je tam učitel, který je tam jako učitel, a je tam umělec, který je tam jako umělec. A my se velmi striktně snažíme vést umělcům v tom, protože mnohí z nich i mají nějaké pedagogické zkušenosti, pedagogickou práci. My ale od nich potřebujeme, aby v té třídě byli jako umělci, ne jako učitelé. Ta rola je prostě jiná. Oni jsou tam jako profesionáli, kteří pomáhají tomu učitelovi vnímat ten predmet v souvislostiach, ukazují ty možnosti, jak se s tím predmetom dá pracovat, ale nemají posuplovat.
ty našel tam tu odbornou znalost technik, s kterými pracuju, a mnoha další, s tím, že vycházeli z konkrétního prostředí, tak zase ten vzťah mezi nimi a dětmi je jiný. Častokrát se jim darí na budování dynamiku v té triedě a to sociální klima, to je jeden z zásadních dopadů, že ten projekt má výrazný pozitivní dopad na sociální klima tried, na vzťahy mezi dětmi i dětmi i učitel. Mě jenom zajímalo, který předmět tak většinou se takhle nesupujou, že to je opravdu matematika nebo takový klasy vybírá. Je to hrozné. Já myslím, že jsme tam mohli pokryt na celé spektrum. Čeština, dějepis, geografia, matematika, chemia, zeměpis, vlasti, teda také ty člověk asi na prvom stupni, čo vlastně prolíná se všechny. Financování. Strukturální fondy. Teraz to byl financovaný první pilotní projekt, druhý pilotní projekt, který teraz drží Karlova z konkrétně, který je financovaný z EEA grants, fondy EHP a nadace Karla Janečka. No a do budoucna tady ještě mít možnost využít strukturální fondy. Děkuji moc.